jsem senátor za Děčínsko a Šluknovsko, a Šluknovsko bylo historicky součástí Liberecka a doufám, že bude. Jsem rád, že jsem mohl kandidovat za starosty pro Liberecký kraj, tak jako Michal Canov. Michala Canova znám jako dlouholetého starostu, kolegu a dneska už i dlouholetého senátora. A jsem rád, že je tady mezi náma, protože dokáže dobře přenášet problémy z regionu, z Liberecka sem do Prahy. Dělá to dobře, dělá to hlasitě a to je fajn. A proto bych doporučoval voličům na Liberecku, volte Michala Canova do Senátu. Je to dobrý senátor.